Soudružko, zařadili jsme tě do programu, který pomáhá svěřencům rozvíjet tréninkové možnosti za pomoci výsledků moderní medicíny. Je to pro tebe opravdu velká šance. Blahopřeji. Kto siaha po hviezdách, ten musí skrotiť strach. Je krásne zvíťaziť, len nikdy nestrať cit. Není u toho ani žádný ten papírek. Prý to přikrmuje svaly. Prý je to něco jako silnější béčko. Dělají s tím různý tajnosti. Kdyby to měla ublížit, tak já fakt nechci, abyste jí to dávali. Neboj se, je to pod lékařskou kontrolou. Jednu injekci ráno a jednu večer. Vež ty kolena! Co to má znamenat? Vrať se na dráhu. Nemůžu. Má dost divný hodnoty. No nemůže to být tu strombu. Ona bere strombu. Je to podvod, je to zakázaný. No tak to neber, když je to zakázané. Tohle to je šíření protistátních materiálů, na to je paragraf. Když s námi nepodepíšete spolupráci, vaše dcera na olympiádu nepojede. Já tě miluju. Andulo, jsi tam? Okamžitě otevři. Já dneska neběžím, jděte pryč. Mám pocit, že Andula se mnou vůbec nechce spolupracovat. Přestala brát tu strombu. A do prdele, proč to přestala brát? Andula na to má, ale jenom s tím, uvědom si to. Skvělý. Fakt skvělý. Všechno nám to krásně zabírá.